být i u jiného vlastníka, než jenom u města. Proč jenom u města? Protože město je natolik vstřícné, že opravdu dostanou nájem za 30 000 korun za rok? Je to chráněná dílna. Tak ta chráněná dílna snad může být taky někde jinde. Nemůže. Nemůžou být jiné prostory, než v prostorách města. Já myslím, že ano. Jemu je to přece úplně jedno, kde je bude mít. Nevím, jestli potom je tohle teda jako nějaký úplně ideální přístup města k zaměstnávání zdravotně postižených. Nezlobte se na mě, já už toho fakt začínám mít, ale akorát tak jsme tady asi pitomci. Vraťme se ale k záměru města. Argumentace paní primátorky do věci moc jasno nevnáší. Vy předpokládáte tedy 100%, že tam bude mateřská školka? Ano. Že to bude jako na nějakou dobu? Ano. A ta školka bude teda normální, běžná obecní školka? Ano. Vzápětí však připouští zcela jinou možnost. Školka prý klidně může být také soukromá. To bude třeba soukromá školka. A proč město pomáhá zakládat soukromému podnikateli soukromou školku? Poslouchejte, nehme to fakt nemá smysl. Jako, proč by taková služba tady nemohla být? Připomeňme, že mezi obecní a soukromou školkou je podstatný rozdíl. Obecní provozuje a dotuje město, soukromou pak podnikatel za komerční ceny. Pro takovýto typ, řekněme, školek nebo pro takovýto typ podnikání by měl mít i ten podnikatel na to, aby prostě, řekněme si, buď zbudoval něco nebo pronajal něco mimo radnici. Máte nějakého nájemce, jestli už máte třeba někoho domluveného, kdo vám třeba slíbil, že tam tu školku udělá? Tak. Máte? Ano, je to tak, ano. A můžete nám teda říct, kdo to je? Nemůžu vám to říct. A to z jakého důvodu? Nevím, proč bych to uveřejňovala dřív do televize, než to projednají orgány města. A to zatím neprojednali orgány města? No, tak samozřejmě zatím není to vyklízení dokončené, tak jak můžeme nabízet něco, co není volné? Jaké je tedy naše překvapení, když přejdeme do vedlejší budovy? Radní pro sociální oblast a člen majetkové komise města Vrba nám sdělí, že na uvolnění budovy se nečeká. Naopak, novému projektu už skoro nic nebrání. Našli jsme i budoucího provozovatele, který by byl ochoten do toho dát vlastní peníze. Koupí to a udělá vlastně takovou soukromou školku a jesle. On si to koupí? Ano. Já myslela, že to bude mít pronajaté. Ne, pronájem je tam vlastně do doby, než nám předloží dokumentaci, že se bude ta školka opravovat, kdy se bude opravovat a že už bude úplně jasné, že tam nedojde ke změně užívání. Já bych nerad uváděl ty jména. Pronájem včetně přelit požádala společnost Bezan SRO se sídlem Frýdek-Místek, to znamená místní firma. A tak se vracíme za paní primátorkou, abychom zjistili, proč nám celou věc zatajila. To bylo u pana radního Vrby. No. A zjistili jsme, že to, co jste nám říkala, není úplně prostě pravda. A co? No, říkal nám, že vlastně už je to majetkovou komisí rozhodnuto a odsouhlaseno, že to dostane firma Bezan SRO. Poslouchejte, já jsem tu nebyla, jsem tu 3 týdny nebyla, takže jestli tak je to docela možné, má pan Vrba asi pravdu, já jsem to nekontrolovala, já jsem tu fakt 3 týdny nebyla. Ale to bylo v červnu. Ale houby. No tak jsem blbá, no, já to fakt nevím. Pokud je